Dobrý den, vítej u dalšího videonávodu, tentokrát na výpočty s transformátorem. V tomto návodu ti ukážu, jak se počítá počet závitů primární a sekundární cívky transformátoru a také velikost vstupního a výstupního napětí. V první části se podíváme pouze na odvození vzorců, které si samozřejmě můžeš pamatovat anebo si je budeš schopen odvodit. Poté budou následovat základní výpočty, jenom opravdu parametrů, bez nějakých slovních úloh. Ty budou v jiném videu. Samozřejmě na konci budou i příklady k procvičení těchto základních pár výpočtů. Z definice pro transformátor vyplývá, že podíl počtu závitů sekundární cívky a primární cívky je roven transformačnímu poměru. Z druhé definice vyplývá, že podíl velikosti výstupního napětí a vstupního napětí je roven přibližně transformačnímu poměru. Jak vidíš, transformační poměr značíme písmenem P. Pro výpočet jakéhokoliv parametru transformátoru musíme znát tři z nich. Začnu těmi jednoduššími výpočty, a sice počet závitů sekundární cívky. Jestliže se N2 ku N1 rovná P a P se rovná přibližně U2 ku U1, je možné tuto rovnici s vynecháním transformačního poměru P přepsat do tvaru N2 ku N1 se rovná přibližně U2 ku U1. Z této rovnice budeme vycházet, protože transformační poměr sice můžeme počítat, ale není nutný, pokud není vyloženě zadání napsáno, že musíte spočítat transformační poměr. Vyjdeme tedy z této zjednodušené rovnice. Jestliže jí clou vynásobím počtem závitů primární cívky, získám rovnici ve tvaru N2 se rovná U2 ku U1 krát N1. A máme vzorec pro výpočet počtu závitů sekundární cívky, tedy N2. Podobně si upravíme vzorec pro výpočet výstupního napětí U2. Celou rovnici vynásobíme velikosti vstupního napětí, tedy U1, a získáme U2 je rovno N2 ku N1 krát U1 a máme velikost, nebo spíš vzorec pro výpočet velikosti výstupního napětí U2. Odvodit vzorec pro výpočet primárních parametrů primární cívky a vstupního napětí je poněkud trochu složitější. Nejdříve celou rovnici vynásobím počtem závitů primární cívky, tedy N1, abych dostal N1 do čitatele. Tak, budu pokračovat zde. Z toho nám vyplývá ten předchozí vzorec N2 se rovná U2 ku U1 krát N1. Následně vynásobím rovnici velikosti vstupního napětí U1. Z toho pak vyplývá další část vzorce, nebo spíš mezikrok, N2 krát U1 se rovná U2 krát N1. To násobení, ty znamínka krát tam být nemusí, uproměný. Finálně vydělím rovnici U2, abych osvobodil N1. A dostanu finální tvar N2 krát U1 lomeno U2 se rovná N1. A to je vzorec pro výpočet počtu závitů primární cívky. Podobným způsobem se postupuje i při odvození vzorce pro výpočet vstupního napětí U1. Já už to teď shrnu všechno do jednoho kroku. Krát U1 krát N1 a děleno N2. Z toho pak vyplývá vzorec pro výpočet velikosti vstupního napětí. U1 se rovná U2 krát N1 lomeno N2. Vzorce si buď budeš muset umět odvodit, anebo si je budeš pamatovat. To už nechám na tobě, jaký přístup zvolíš. Každopádně musíš být schopen počítat. Tak,
Teď jsou zakroužkované nebo zarámečkované červeně. A když znáš vzorce, směle do výpočtu. Jestliže dostaneš zadání touto formou nebo už vypsané hodnoty, žádný zápis, žádná odpověď, pouze vzorec, dosazení, výpočet. V prvním řádku máme spočítat velikost výstupního napětí U2. Pro něj je vzorec U2 se rovná N2 ku N1 krát U1. Dosadíme a po dosazení získáme výsledek. Podle zadání N2 je 160 závitů, N1 je 20 závitů, vstupní napětí je 230 V U1. Abych se zbavil zbytečně velkých čísel, zlomek můžu zkrátit 8 ku 1, takže je patrné, že velikost vstupního napětí 230 V musím vynásobit 8. Velikost výstupního napětí U2 je 1840 V. Ve druhém příkladu, kdy máš vypočítat vstupní napětí, jeho velikost, tak do vzorce počet závitů primární cívky je 18 000, počet závitů sekundární cívky 1200 a velikost výstupního napětí 8 000. Tady doporučuji vždycky využít možnost, pokud je, pro krácení, jinak budeš dostávat velká čísla, špatně se ti bude počítat, zvlášť bez kalkulačky. 18 000 a 1200 má společného dělitele, největšího společného dělitele 1200. 1200 se vleze do 18 000 právě 15x. 15x 8 000 je přesně 120 000 V. V třetím řádku, kde se počítá počet závitů sekundární cívky N2, máme vzorec, který jsme si předtím odvodili. N2 se rovná U2 ku U1 krát N1. Za U2 dosadíme 200 000, za U1 5 000 a za počet závitů primární cívky 300. Opět s výhodou využij krácení 5 000 a 200 000, nebo také nejdřív se dají škrtnout 3 nuly, 3 nuly a pak je to 200 ku 5. A 5 se do 200 vleze 40x a 40x 300, 4x 3 je 12. Dopíšeš 3 nuly, máš 12 000 závitů. V dalším posledním příkladu, kdy máš určit počet závitů primární cívky N1, do vzorce dosadíš za U1 230 V, za U2 5 V, za počet závitů sekundární cívky 65. Opět se dá s výhodou krátit, je jedno, jestli zkrátíš 230 s 5 nebo 5 s 65, takže klidně 5 a 65. Ať vidíte, že se dá krátit, nebo připomenete si, že se dá krátit i ve dvou různých zlomcích při násobení. 5 se do 65 vleze 13x a 13x 230, 2990 závitů. 10x 230 je 2300, 3x 230 je 690, tedy dohromady 2990. Jak vidíš, jednoduché z paměti, pokud ovládáš nějaká pravidla pro práci se zlomky a malou násobilku. Tohle byly základní výpočty, které bych rád, aby zvládl každý, kdo u mě chce mít alespoň trojku. Ti, co chcou dvojku či jedničku, musí zvládnout slovní úlohy. A o těch v jiném videu. Zde je pár příkladů k procvičení. Počítej podle těchto vzorů a dojdeš ke správným výsledkům. Samozřejmě pokud zvládneš vydělit a vynásobit správně tři čísla. Správné výsledky ke kontrole se objeví za chvíli. Možná za větší chvíli. Už brzy. A zde jsou. Chtěj vědět víc a dozvíš se víc. Děkuji ti za pozornost a jestliže ti bylo toto video k užitku, jsem tomu opravdu rád.